dneska budu hodnotit jména svých protihráčů. Mohametek, ty zastanu, to má být family friendly, ne? Bra! Protože má nějaký jméno kámo vesnice, tak by si zkusil zavolat. Skibidi, doufám, že budu ve videu nebo na streamu. WTF! Takže tady mějte like, odběr se stranečkem pro další Brawl Stars videa a pojďme rovnou na video. Takže jo, tohle challenge bude dosti zajímavá, jsem zvědavý, jestli potkáme nějaký totálně hustá jména. No a já jsem přemýšlel, jakou brawlera si vezmu na tohle hodnocení. No a já bych vzal takový vtipeček, že si sám jde zahrát se samem. Jo, velmi dobrý vtipeček, na který se vám všichni zasmáli. Zapl bych teda slow ranky, protože tam je 10 lidí, který můžu ohodnotit. No a jo, já už bych to jak nezdržoval, pojďme do hry a doufám, že se mi bude i dařit. Protože hlavní cíl bude dát aspoň první místo. Takže jsme ve hře, momentálně chvíli moc nestíhám, abych si tady pročetl co nejvíce brawlerů. Doufám, že budu docela dobrý, protože tahle mapa je dosti nablízko, ale jako mohl bych to dát. Osobně vůbec nevím, kdo by hrál brawlera sama jinak. Máme tady pro mě protihráče, což je Koziar typ, kámo, co to je za jméno, kámo, mě strašně zajímalo, kdybych to třeba přeložil do překladače, co by mi to přivyšlo, kámo. Jinak on sípl, máme tady nějaký Ruzm 64, kámo. Kdyby jsi měl 69, to bylo o dost lepší, kámo, já tě zkusil teďko zabít za to. No jako já tě nezabiju, kámo, já to nedám, po mě to dát, ne! Kámo, tak málo životu, až mi dá tohle pin. Barvě, když už tady hodnotím, tak budu dát, když mi napíšete do komentářů vlastně hodnocení na Ulsami moje jméno, který už vás skoro přes 4 roky a tenhle nápad mi odhlasovali na Instagramu Michal. A jako přemýšlel jsem, že bych se někdy přejmenoval na Skibidi sami a byl bych stejný jako Hausík. Ale 90 gamů se jim úplně nechce dělat, ale uvidíme, kámo, sledujte videjka, možná se to někdy stane. Já bych to jak nezdržoval, pojďme rovnou do hry a doufám, že potkáme nějaký zajímavější jména. A bylo by mega hustý, kdybych potkal nějakého youtubera, který by měl třeba názvo nějaký IT, abych si to vyhledal a ten člověk by třeba streamoval a já bych viděl, jak by proti mě hrál na streamu, což by bylo to legendární. A třeba tohle se mi stalo mému bratrancovi, bude hrát tady proti nějakému Mohamed, kámo, co to je tohle za jméno, kámo. Hamete, kámo, já tě zabiju. Aha, nezabiju, kámo, to se já sanu, já to nedám. Hej, mě se nedaří, kámo, já se zblázním. Já nevím, kámo, já odcházím. No a že další hře už to bude trošičku lepší, protože už trošku rage quitu, jako neříkám nic, kámo. Už mi trošku z toho hrabe, kámo, tak tady pojďme nabrat co více čestíček. Jako sám tady moc nebude dobrý, no, jako já nevím, co tady máme, kámo, co tady to je za jméno. Fosinec, kámo, to bylo mega, kámo. By bylo strašně super, kdybych potkal nějakou Čeka, kámo, to by bylo jako strašně hustý. Mě se třeba jednou stalo, když jsem pušoval Leona, tak mě někdo potkal, kámo. Což bylo taky hustácky, anebo třeba MG Fitman, kámo, potkali Jakuba Destra. Bylo by strašně hustý, kdyby z někoho takového potkal. Počkej, jdeme tady potrvat Čestra, který ano, se jmenuje. Jmenuje se jaký Alexandr. Alexander, kámo, sorry, že špatně čtu, kámo. Já někdy to jako čtu třeba špatně, to asi znáte víc ze streamu. Máme tady co to je, kámo? Proč jsem zase devátý, kámo? Pro mě bude challenge vyhrát, ty jo. Kámo, když mě tady zabilo moje, kámo, já se jdu rychle zapnout, je moje. Už mi to začíná, kámo, štvat, já potřebuji vyhrát, aspoň tohle videjku. No konečně tady máme boty, kámo, co bude ještě zajímavější, ty jo. Hodnocení, protože boti mají strašně divná jména. Jenom jsem potkal, myslím, že asi Kamila, kámo. Jsem fakt zvědavý, co tady potkáme. Máme tady Asvoli, jo. Jen co si ještě pamatuju, už bylo taky jednu dobu strašně jako trendy, že byl někdy Zero Bot, který byl totálně scary a bylo nějaký strašně tajné jako věcí. Zabili jsme teďko nějakého Davida, nějaký Dro 11, Daddy. Kámo, co tady tohle za jméno, Daddy. Kámo, bote, ty se stanu, to má být family friendly, ne? Kámo, zabil se nějakého Bluevilla. Co tady tohle za jméno, kámo, já se nikdy nesoustředím, kámo, na jméno. Co tady to je, bra? Co tohle zase za jméno, který mě zabil? Já se reálně nikdy nesoustředím na jména, ale já teďko se musím, ty jo. Dali jsme konečně páté místo, konečně poprvé pusové pohárky. Já se reálně zblázním jako tenhle moje. Tak doufám, že se vám další hry bude zdařit a potkáme nějaký zajímavější jména, ty jo. Jako zatím ta hra byla nejzajímavější a jsem fakt zvědavý, jak to bude s reálnýma lidma. Momentálně nějaký Janovic 28, co to je, kámo? Proč má nějaký jméno, kámo, vesnice nebo co? Kondí, kámo, s nějaký emotama, WTF? Kámo, já se nějak zblázním, co Anuela. Ne, na mě šel nějaký hyperklíč. Kámo, ty jsi určitě člověk, kámo, který nějak dělá nějaký glitches hyperčáčka mám. Zblázním se, reálně já se prohrávám. Jakýho Tobias killer, kámo. What the fuck, kámo, proč mě jdeš Tobiasy? Já tě zabiju, mám lepší damage určitě. No, kámo, až ti po mě tady bude Mr. Peak. Já se zblázním. Mezi tím jsem se teďko najedl lidi, takže mám už trošku lepší energii teďkon. Ok, máme tady další, což je Skibidi Pepík. WTF, co to je za jméno, kámo? A tady ani Čech, kámo, máme tady Matimo, kámo, 22, jo. Co to je za jméno, kámo, 22, jo. Co je 22, kámo, to je tvůj věk nebo co, kámo? Já bych tě někdy chtěl jako zjistit, kámo. Já jsem viděl hodně youtuberů, kteří dělali jako video, kde by třeba dávali telefonní číslo, ale co já bych třeba nedoporučoval, jo. Zaprvé, kámo, se chcípl. Zblázním se. Už mi to začíná být jedno, blázním. Ale chtěl jsem říct, že spoustu youtuberů dělalo video, kde
vydávalo telefonní číslo, ale chtěl jsem říct, že kdyby tady bylo telefonní číslo ve jméně, tak by si zkusil zavolat, to bylo zajímavější. Máme tady otázka, kámo, a já tady chcípnu klasicky. Duck V, kámo, bote. Fang, kámo, proč je tady bot, který se jmenuje jako Fang? Co tady tohle za jméno? Jinak to mi ještě připomíná, že spoustu lidí dělalo jméno Tomar. A pokud ta nevíte, ta příběh, jak ta ten Tomar 123 vznikl, tak jeden youtuber, když ještě v jedné době existovaly megaboxy, tak dělal, že když budete mít ve jméně Tomar, tak budete mít brutální štěstí. Což i on dokonce měl, a to video právě mělo totální neskutečné zhlédnutí několik milionů a kvůli tomu dodnes spoustu lidí tomu věří a dělají se jména Tomar 123. Což je zajímavý, vůbec nechápu, proč by to někdo dělal podle nějakého youtubera. Já jsem rád, že to vlastní jméno. Teď to tohle za jméno, kámo, what the fuck, počkej, nebo dorazit, kámo, neviděl jsem to. Pogoto, joli, ala, what the fuck, co to je za jméno. Ale máme tady poslední Jessiku, která má divné znaky, tak já nevím, jestli dorazím, protože jako má hodně životů, kámo, je to docela náročnější. A já mám 36, ty vogo. No, jako doufám, že to dám, kámo, na dálku mám docela velký dymíček, že bys to dala. Kámo, jsem se dal druhé místo, ale jako nevadí, jo, je to lepší místo. Pojďme zkusit ještě dát nějaké to první místo, jestli se tam to povede. A hlavně bych chtěl hodnotit ještě více jmen, protože mě to strašně baví, kámo. A tolik jmen, kámo, a ještě zároveň hodně lidí mají nějaký jako title, které hodněkrát tomu někdy pasují, což bylo taky hustácky třeba někde se kouknout. Já třeba mám title Ace Bot, protože je to pravda, protože jako moc dobře nehraju Brawl Stars na to, že mám tolik pohárků. Máme tady nějakého DJ Yusuf, co to je, kámo. Pak mám nějakého bluza, kámo. Já tady na mě ještě jde, kámo, WTF. Já ho zkusím dorazit, ale nemůžu na něho. Mám tady nějakého člověka, vůbec nevím, co to je, nějaký Davida, kámo. OK, Davidek. Tak to je zajímavé jméno, ty. Kdyby tady bylo jméno CZ, tak už víme, že to je Čech, kámo. Ale mám tady teda tady tohle, kámo. Ten bude trošku otravný, ale o, ne, si to nedáme, kámo. OK, nevadí. Já teda zkusím tady dělat aspoň tady tu ultinu. Pojďme se předělat. Dobré, nedáme to. Tebe pizda, WTF, kámo. Mě to připadá, že to je nějaký asi sprosté slovo, ale jako já to třeba nepoznám podle těch jiných z názvů, ale jest, kámo, draka jsme zabili, jest, kámo, pizdo, pizdo, pizdo. Máme nějakýho Lolo, WTF. Já nechápu, kdo by dnešní doby měl nadávku Lolo, kámo, ale jo, seš asi Lolo, nebo ne? Já jsem Lolo, kámo, já se zblázním. Řekl se právě slovo, které je asi nejhorší, co je na světě, ale jdeme do další hry, protože chci hodnotit další, kámo, by to pe baví, kámo, hodnotit jména. Normálně do komentářů mi napište vlastní jméno, abych ho taky hodnotil, protože mě to strašně baví. Opekoj, kámo, co tady tohle za jméno? Bych chtěl strašně potkat jako youtubera, ale já to nedám, kámo. Je tady Goliok, youtuber, kámo. Gokilo ještě dokonce, kámo. A proč to je dvě mendiny? To si až stranu, kámo, mi tady šíně, ale šikanujou. Já to Googlea musím, kámo, vyhledat, jinak já tohle video neukončím. Sebe Spartan. Mě říká, ještě někdo z fotbalu, kámo, to je zajímavý. Ale Elite Gamer, kámo, ty jsi nějaká elita, ty jo. A mě říká, že nefunguje ta stavěrka, kámo. Ale kámo, to mě tady šikanou dvě mendiny. To si až stranu, kámo, já tě zkusím porazit, ale nedám to asi. Gokilo, kámo, doufám, že budu ve videu nebo na streamu. YouTubere, prosím, ať budu na videu nebo streamu, že bych ho dorazil. Ne, já to nedám, mám 152 životů. Kámo, já se zblázním. Oh yeah, kámo, Mendina šla po jiné Mendině. Přijímají strašně málo životů a já bych ji dorazil. Hej, nedorazím, kámo, určitě je někde na druhé straně. To je konečně zajímavější, kámo, ale počkej, bude někde tady. OK, nice, kámo, je problémek. A yes, kámo, doufám, že budeš naštvaný. Ne, já jsem se nechal nadimidžovat, kámo, že bych ho dorazil, mám málo životů. Teď ho dorazíme. Yes, kámo, dal se dvě Mendiny. Yes. Kámo, já jsem šťastný, já nikdy jsem nebyl tak šťastný jako teďkon, protože jsem furt prohrával teďkon. Ale ještě, že jsem zabil toho youtuber, kámo. Fire Dragon, co tady tohle za jméno? Potom mě tady Spartana zabil, ty vogo, tyjo, tak ty to rozjíždíš. Tak jako teď asi první místo určitě nedám, nevadí, no ale Fire Dragon to docela jako uvařil. Hej, druhé místo po druhé, kámo, já bych chtěl ještě hodnotit, kámo, mě to baví lidi, nechte mě tady sledovat. Má tady někdo zajímavý nějaký Born Bad, kámo, co ty se zajímavé tady ty, kámo. To je hodně hustý, jak to někteří umí dobře poskládat a strašně mě zajímalo, jestli existují nějaký dobře poskládaný battle karty. Já o tom někdy udělám videjko a zkusím vám nějak udělat nejlepší battle karty, co se dojí poskládat. Jinak tady mám nějakého Lakarota, kámo, nějakého mrkvičku. Mrkvičko, kámo, a jako myslím, že budeš hodně dobrá, ale jako nějakého BS killera, kámo, to byl ten, co se prý narodil špatně. Ne, on zabil Sorry Noob, kámo, to je hláška z Kolta. Kámo, what the fuck? Sorry Noob, kámo, ok, pojďme zabít. Já věřím si tomu, že to dám. Ok, dobře, ty už bych se nevěřil. No a teď mě ještě dorazí, nebo že dorazí. Kámo, jsem trošku nedomyslel, kámo. BS killer love, kámo. Co teď tohle je zajímavé, zajímavé, ty jo. Jo a počka, to nebyl youtuber, to byl zase takový ty klasické lidi, kteří si dají do jména jako youtubera, který byl dříve populární, kámo, WTF. Tak to je zajímavé, ale jako nedoporučuju se pojmenovat třeba jako Jakub Destro. Já jsem mu tak věřil. Ale jo, to je všechno pro dnešní video. Dali jsme tady dvakrát dvě místa, takže jsem asi spokojený. Pokud se vám dnešní video líbilo, budu ráda za like, odběr za zvonečkem, který vám netočou žádná další prostá z videa. Podle mě by se to zasloužilo ještě druhý díl, protože mi to extrémně bavilo. Mějte se krásně, u dalšího videa, čus.